16. května 1940. Vesnice Stone, uhnízděná v severovýchodní Francii podél cesty k Sedanu, se ocitla uprostřed nejzuřivějších bojů francouzského tažení. Během 3 dnů od 15. do 17. května změnila vesnice 17krát majitele, když se německé a francouzské síly střetly v boji zblízka v roztříštěných ulicích a hořících budovách. Pak se kouřem a chaosem prohnal jediný francouzský tank, aby se postavil celé německé obrněné koloně. Stroj byl Char-B 1 bis, 31tunová ocelová pevnost, které velel kapitán Pierre Billot. To, co následovalo, se stalo legendou. Jeden francouzský tank zničil během několika minut 13 německých panzerů. Absorboval 140 přímých zásahů bez jediného průstřelu a bezpečně se vrátil k francouzským liniím. Střetnutí šokovalo německé posádky, které sledovaly, jak se jejich granáty neškodně odrážejí od silného pancíře francouzského tanku jako kamínky hozené na hradbu. Přesto 6 týdnů po zahájení invaze Francie padla. Nad Paříží vlála svastika. Zdánlivě nezastavitelný Wehrmacht dobyl národ, který vlastnil tanky lepší než cokoliv, co Němci nasadili. To vytváří jeden z nejzáludnějších paradoxů druhé světové války. Jak mohla Francie tak katastrofálně prohrát, když nasadila tanky, které děsily útočníky? Char-B 1 bis měl tajné silné stránky, které německé velitele skutečně šokovaly. Sám Heinz Guderian, architekt tankové války, vypálil na jednoho z těchto francouzských behemotů granát za granátem, jen aby sledoval, jak se neškodně odrážejí. Německá pěchota se naučila bát střetnutí s těmito ocelovými monstry. Taktická doktrína Wehrmachtu musela být na bojišti improvizována, aby čelila hrozbě, kterou jejich plánování nikdy nepředpokládalo. Ale pokud byl Char-B 1 tak impozantní, proč nemohl zachránit Francii? Odpověď odhaluje základní pravdy o moderním válčení, které rezonují vojenskou historií dodnes. Zjistíme, že technická převaha neznamená nic bez správné doktríny, logistiky, výcviku a organizace, které by ji umožnily efektivně využít. Provedu vás šokujícími silnými stránkami tanku Char-B 1, pancířem, který přiváděl německé generály k zoufalství, palebnou silou, která dokázala ničit opevnění i tanky se stejnou lehkostí, a bojovým výkonem, který dominoval v každém přímém střetnutí. Poté odhalíme skryté slabiny, které negovaly každou výhodu. Ergonomické noční můry, selhání komunikace, logistickou zranitelnost a především vojenskou doktrínu navrženou pro předchozí válku, nikoli pro tu, která se právě vedla. Toto není jenom příběh o tancích. Je to varovný příběh o nebezpečí svádět zítřejší bitvy s myšlením včerejška, bez ohledu na to, jak působivá je vaše technologie. Vraťme se na počátek roku 1940, kdy Francie vlastnila to, co se zdálo být ultimátní zbraní, a přesto stála na pokraji nejšokujícího vojenského kolapsu v historii. Char-B 1 bis se pyšnil 60 mm čelního pancíře a 55 mm bočního pancíře na korbě, o hmotnosti 31,5 metrické tuny. Většina německých tanků v roce 1940 měla pancíř o tloušťce pouhých 30 až 50 mm. Francouzi v podstatě zkombinovali ochranu tanků Panzer III a Panzer IV do jediného vozidla. Pouze britská Matilda II se 78 mm překonávala ochranu B1. Německá rozvědka nedokázala pochopit význam toho, co se valilo vstříc jejich postupujícím kolonám. První šokující střetnutí přišlo jižně od Juniville, kde se s touto realitou setkal sám Heinz Guderian. Architekt tankové války, autor knihy Achtung Panzer, se ocitl naprosto bezmocný. Zmocnil se ukořistěného francouzského 47 mm protitankového kanónu a osobně střílel na Char-B 1. Ve svých pamětech vůdce tanků jeho frustrace stále hořela. Zatímco probíhala tanková bitva, pokoušel jsem se marně zničit Char-B ukořistěným 47 mm protitankovým kanónem. Všechny granáty, které jsem na něj vystřelil, se prostě neškodně odrazily od jeho silného pancíře. Naše 37 mm a 20 mm kanóny byly proti tomuto protivníkovi stejně neúčinné. V důsledku toho jsme nevyhnutelně utrpěli smutně těžké ztráty. Pokud Guderian nedokázal zničit B1 kvalitní protitankovou zbraní, jakou naději měly posádky jeho panzerů? Věda za touto nezranitelností zahrnuje brutální fyziku kinetické penetrace. Když projektil z tvrzené oceli zasáhne pancéřový plát, musí mít dostatečnou energii, aby se fyzicky prorazil kovem. Tloušťka pancíře, metalurgická kvalita a úhel dopadu určují, zda granát pronikne nebo selže.
60 mm čelní pancíř tanku Char-B 1 překračoval penetrační schopnost prakticky každé zbraně, kterou Wehrmacht nasadil ve významném počtu. Německý arzenál byl žalostně nedostatečný. Standardní 37 mm protitankový kanón, pak 36 nedokázal prorazit čelní pancíř B1 na žádnou vzdálenost. 20 mm kanóny tanku Panzer II byly k ničemu. 50 mm kanón K2TVK 38L 42 tanku Panzer III, střílející standardní protipancéřovou municí, dokázal prorazit 54 mm na 100 metrů, ale jen 37 mm na 1000 metrů. Proti 60 mm čelnímu pancíři B1 fungovaly německé kanóny pouze na bezprostřední vzdálenost a z příznivých úhlů, což se v tankovém boji rovnalo sebevraždě. 75 mm kanón tanku Panzer IV zní působivě, dokud nepochopíte, že to byla zbraň s krátkou hlavní a nízkou úsťovou rychlostí, určená pro podporu pěchoty, nikoli pro průbojnost pancíře. Stejně jako Panzer III mohl ohrozit B1 pouze na extrémně krátkou vzdálenost z boku nebo ze zadu. Zaoblené, lité pancéřové povrchy B1 poskytovaly jen málo kolmých úhlů pro přilétající granáty. Projektily dopadající pod šikmými úhly měly svou penetrační sílu sníženou geometrií. Mnoho granátů se odrazilo úplně, jejich energie byla odkloněna, nikoli pohlcena. Německé posádky se naučily s hrůzou rozpoznávat charakteristickou siluetu B1. Když průzkumníci hlásili B1 před sebou, velitelé nařizovali jednotkám vyhnout se přímé konfrontaci a místo toho volali o leteckou podporu nebo dělostřelectvo. Kolovaly příběhy o granátech odrážejících se jako tenisové míčky. Posádky panzerů popisovaly hrůzu z opakované střelby, kdy viděli jiskry na pancíři a sledovali, jak francouzský tank postupuje nepoškozen. Mohli nepřítele zasáhnout, ale nemohli mu ublížit. Tankový boj je děsivý i za nejlepších okolností. Posádky uvězněné v kovové krabici plné paliva a munice, vědomi si, že jediný zásah je může upálit. Když se vaše zbraně ukáží jako neúčinné proti protivníkovi, který vás může snadno zničit, následuje panika. Některé německé posádky opouštěly své tanky, když se objevily B1 a raději riskovali pěšky. Jiné bojovali zoufale a manévrovali pro výstřely na slabší boční a zadní pancíř. Tohle nebyl boj, to byla poprava. Ale pancíř, jakkoliv se ukázal být zničující, byl jen jednou z tajných silných stránek tanku Char-B1. Palebná síla tanku se pro Němce ukázala být stejně šokující. Char-B1 bis představoval revoluční koncept v obrněné válce. Jediný tank nesoucí zbraně k poražení jak opevnění, tak nepřátelského pancíře. Tento design s dvojím tesákem odrážel původ tanku a francouzskou vojenskou filozofii, která formovala jeho vývoj. Primární zbraní byla 75 mm houfnice ABSS A35 namontovaná v korbě. Char-B1 byl koncipován ve 20. letech 19. století jako samohybné dělo k prolomení nepřátelských opevnění. 75 mm kanón mu dával palebnou sílu srovnatelnou s polním dělostřelectvem, schopnou demolovat bunkry a pěchotní pozice. Krátká hlaveň L-17 kanónu SA-35 z něj dělala zbraň s nízkou úsťovou rychlostí, optimalizovanou pro vrhání těžkých explozivních granátů. Posádka vezla 74 nábojů, obvykle jen 7 protipancéřových. Rychlost střelby se pohybovala od 6 ran za minutu s předem nastavenými zapalovači až po 2 až 4 rány za minutu s ručně nastavovanými zapalovači. Upevnění v korbě přinášelo vážná omezení. Kanón se mohl otáčet pouze o 6 stupňů doleva a doprava. Pro zamíření mimo tento úzký oblouk musel řidič otočit celý tank, což stěžovalo přesnou střelbu. Ale pro metodické průlomové operace byla zbraň zničující. Druhým tesákem byl 47 mm protitankový kanón SA-35 ve věži. Když si francouzští plánovači uvědomili, že jejich průlomový tank potřebuje protitankovou schopnost, přidali standardní věž APX-4, místo aby vozidlo kompletně přepracovali. Hlaveň L 32 47 mm kanónu poskytovala lepší úsťovou rychlost a penetraci než dřívější modely. Německé testy odhalily, že dokáže prorazit 40 mm pancíře na 400 metrů, což stačilo k poražení soudobých německých tanků na bojové vzdálenosti. Věž nesla 62 až 72 nábojů. Teoretická rychlost střelby dosahovala 15 ran za minutu, ačkoliv praxe se ukázala být jiná. Tato konfigurace s dvojí výzbrojí byla bezprecedentní.
Většina tanků se specializovala buď na protitankový boj, nebo na podporu pěchoty. Panzer III na ničení tanků, Panzer IV na podporu pěchoty. Francouzi vytvořili univerzální zbraňovou platformu. Jeden tank, který mohl rozbíjet opevnění, ničit nepřátelský pancíř a podporovat pěchotu. Žádný jiný tank v roce 1940 nenabízel tuto kombinaci. Koncept odrážel francouzské zkušenosti z první světové války a doktrínu metodické bitvy. Pečlivě zorganizované ofenzívy, které redukují nepřátelskou obranu pomocí drtivé palebné síly. Jeden byl navržen jako obrněný hrot kopí, dostatečně odolný, aby absorboval rány a dostatečně těžce vyzbrojený, aby zničil jakoukoliv překážku. Navíc koaxiální 7,5 mm kulomet Rebel poskytoval trvalou palebnou sílu proti pěchotě s 4800 až 5250 náboji. Německé posádky hlásily dezorientující zážitek, když byly pod palbou z více směrů současně. Z 47 mm kanónu ve věži, 75 mm kanónu v korbě a kulometu. Pro vojáky zvyklé na tanky s jedním kanónem to vytvářelo taktický zmatek. Selhání německé rozvědky šok ještě umocnila. Plánování Wehrmachtu se zaměřovalo na známé veličiny. Lehké tanky R-35 a H-39, Somua S-35. Char B1 bis, ačkoliv se vyráběl od roku 1937, zůstával z velké části tajemstvím. Když se německé síly setkaly s těmito těžkými tanky, nebyly připraveny. Francouzské posádky, které své tanky ovládly, způsobovaly strašlivé ztráty. 75 mm kanón dokázal zničit panzery jedním zásahem. 47 mm kanón spolehlivě prorážel německý pancíř na bojové vzdálenosti. Německá pěchota se naučila bát přiblížení B1. Kombinace palebné síly dokázala vyčistit pozice, které by lehčí tanky zastavily. Ale teorie a praxe se ve válce rozcházejí. Abychom pochopili, jak zničující mohl B1 být, musíme se obrátit k nejslavnějšímu střetnutí tažení roku 1940. Legendární jízdě kapitána Pierra Billotta u Stone. Vesnice Stone zaujímala strategicky životně důležitou pozici na cestě k Sedanu. Kontrola znamenala kontrolu nad hlavní trasou do francouzského vnitrozemí. Během 3 dnů změnila vesnice 17krát majitele, když se německé a francouzské síly navzájem drtily. Do tohoto víru se 16. května 1940 vřítil kapitán Pierre Billotte, velící svému tanku Char B1 bis Eure. 8. tankový pluk se rozmístil k obraně proti očekávanému francouzskému protiútoku. Tanky Panzer III a Panzer IV. Nejlepší německé tanky, které smetly Polsko a bez námahy se prořezávaly Francii. Ale nikdy se nesetkali s ničím jako Eure. Zpravodajské informace naznačovaly, že v záloze čeká německá obrněná kolona. Úzké ulice a sutiny negovaly mobilitu a nahrávali obránci. Obezřetný velitel by možná manévroval pro lepší pozici nebo čekal na posily. Billot zaútočil čelně. Billot použil brilantní taktiku. Místo, aby se s německými tanky utkával postupně, vypálil ze svého 75 mm kanónu v korbě na první panzer a ze svého 47 mm kanónu ve věži na poslední. Oba explodovaly. Kolona byla v pasti. Nemohla postupovat ani ustoupit. Němci byli namačkáni jako zvířata na jatkách. Následovalo systematické vyhlazování. Billot ničil jeden panzer za druhým. 2 tanky Panzer IV a 11 tanků Panzer III plus 2 protitankové kanóny. 13 tanků zničených jediným vozidlem během několika minut. Němci na Eure stříleli vším, co měli. Tankové kanóny, protitankové kanóny, ruční zbraně, vše se soustředilo na osamělý francouzský tank. Uvnitř Billotte a jeho posádka cítili dunivé nárazy, jak granáty bušily do pancíře. Každý zásah se rozléhal prostorem jako zvon, ale pancíř vydržel. Když se Eure stáhl a vrátil k francouzským liniím, hodnocení poškození odhalilo 140 samostatných stop po zásazích. 140 zásahů, ani jediný průstřel. Toto střetnutí se stalo legendárním, ale nešlo o ojedinělý incident. 3 tanky Char B, 1 bis bránící mosty u Retelu vyřadili 20 německých tanků, 9 obrněných vozů, 12 motocyklů s postranním vozíkem, 10 automobilů a 16 nákladních vozů během 5 dnů nepřetržitých bojů od 17. do 21. května, celkem 67 zničených nepřátelských vozidel. Vzor byl konzistentní. Když se tanky Char B1 střetly s německými obrněnci v přímém boji, francouzské tanky zcela dominovaly.
Německá taktická doktrína se začala přizpůsobovat v reálném čase. Zprávy po akci se dostávaly nahoru řetězcem velení a podrobně popisovaly neúčinnost standardních německých zbraní proti B1. Byly vydány nové rozkazy. Vyhýbejte se přímému střetnutí s francouzskými těžkými tanky. Manévrujte pro pozici, volejte o leteckou podporu, přiveďte těžké protiletadlové kanóny, pokud jsou k dispozici. Za žádných okolností by se tanky Panzer 3 nebo 4 neměly utkávat z B1 čelně. Samotná bitva o Stone pokračovala i po Billotově akci. Francouzi vesnici krátce dobili zpět, ale německé síly provedly protiútok se spojenými zbraněmi, tanky, pěchotou, dělostřelectvem a leteckou podporou. Do 17. května si Němci Stone zajistili naposledy. Francouzské síly se stáhly, neschopny udržet obranu. To nás přivádí k zásadní otázce, která definuje příběh tanku Char B1. Pokud byl tank tak dominantní v přímém boji, pokud jediný B1 dokázal zničit 13 německých panzerů a přežít 140 zásahů, proč Francie prohrála bitvu, tažení a válku? Odpověď nespočívá v tom, co se dělo, když kanóny střílely, ale v tom, co se dělo, když utichly. Tajné silné stránky tanku Char B1, jakkoliv byly pro německé síly šokující, byly vyváženy skrytými slabinami, které se po odhalení ukázaly být stejně šokující. Konfigurace posádky tanku Char B1 bis obsahovala zárodky jeho taktických omezení. Tank obsluhovali 4 muži, řidič, který zároveň sloužil jako střelec z kanónu v korbě, velitel, který pracoval sám ve věži, radista a mechanik. Toto uspořádání vytvořilo ergonomickou noční můru, která ochromila efektivitu tanku navzdory jeho působivým specifikacím. Jednomístná věž je největší konstrukční chybou. Velitel seděl sám ve věži, obklopen svými zbraněmi a vybavením a byl pověřen nemožným pracovním vytížením. Musel mířit 47 mm kanónem, nabíjet kanón granáty vážícími několik kilogramů, střílet z kanónu, sledovat dopad střel, identifikovat cíle, velet řidiči a střelci z kanónu v korbě a pokud byl velitelem jednotky, velet i ostatním tankům. Jeden muž vykonávající 6 nebo 7 úkolů současně. Srovnejte to s německou praxí. Panzer 4 měl 4člennou posádku jako B1, ale pracovní zátěž rozděloval jinak. Velitel seděl ve věži s dalšími 2 muži, střelcem a nabíječem. Velitel se mohl soustředit na vedení, vydávání rozkazů, koordinaci s ostatními tanky a taktická rozhodnutí. Střelec se soustředil na míření a střelbu, nabíječ podával munici do kanónu. 3 lidé dělali práci, kterou B1 očekával od jednoho muže. Sovětské, britské a americké tanky se řídily podobnými vzory. Do roku 1940 vojenští teoretici po celém světě uznali, že efektivní tankové operace vyžadují rozdělení povinností ve věži mezi více členů posádky. Francouzi, omezení designovým dědictvím svého tanku a možná i svou taktickou doktrínou, zdůrazňující promyšlené, plánované operace, vytvořili vozidlo, které přetěžovalo svou posádku. Praktický dopad byl zničující. 47 mm kanón ESA-35 měl teoretickou rychlost střelby 15 stran za minutu s dedikovanou 2člennou posádkou. V jednomístné věži B1 klesla praktická rychlost střelby na přibližně 4 rány za minutu za ideálních podmínek a mohla klesnout až na 2 rány za minutu v zápalu boje, když byl velitel přetížen mnoha povinnostmi. Účinnost kanónu byla snížena na méně než 1/3 jeho potenciálu a někdy i mnohem hůře. Komunikace uvnitř tanku také trpěla. 4členná posádka byla rozptýlena po celém vozidle se špatným vzájemným výhledem. Velitel ve věži sotva viděl řidiče, který seděl nízko v korbě a ovládal jak řízení tanku, tak 75 mm kanón. Vydávání rozkazů vyžadovalo křik přes řev motoru, který soupeřil s hlukem obou kanónů při střelbě. V chaosu boje s adrenalinem v krvi a nepřátelskými granáty dopadajícími na pancíř se efektivní koordinace stala téměř nemožnou. Konstrukce kanónu v korbě si vynutila svá vlastní omezení. 75 mm houfnice se mohla otáčet pouze o 6 stupňů doleva a doprava, což byl extrémně úzký oblouk. Mimo toto okno nemohl kanón zamířit na cíl. Pro zamíření na cokoliv, co nebylo přímo před ním, musel řidič fyzicky otočit celý 31tunový tank. To činilo přesnou střelbu mimořádně obtížnou. Zvažte nemožnou dvojí roli řidiče. Současně ovládal složité vozidlo, vážící přes 30 tun. Pohyboval se v nerovném terénu rychlostí až 25 km za hodinu. A zároveň sloužil jako střelec nejtěžší zbraně tanku.
Když se objevil cíl, musel odhadnout otočení potřebné k zamíření kanónu v korbě, zastavit tank nebo zpomalit na stabilní rychlost, zamířit kanónem skrze svá omezená pozorovací zařízení a vystřelit. To vše, zatímco velitel křičel rozkazy, nepřátelské granáty bušily do pancíře a z rádia praskaly instrukce. Toto uspořádání odráželo evoluční historii tanku. Původně navržen jako samohybné dělo, celé uspořádání B1 se soustředilo na zefektivnění 75 mm zbraně v korbě. Když si francouzští plánovači na počátku 30. let 19. století uvědomili, že potřebují protitankovou schopnost, jednoduše přišroubovali standardní věž na korbu, místo aby vozidlo kompletně přepracovali. Výsledkem byl kompromis, který plně neuspokojil ani jednu roli. Výcvik tyto ergonomické problémy ještě zhoršoval. Efektivní ovládání tanku Char B1 vyžadovalo vysoce kvalifikované specialisty, kteří si osvojili složitost vozidla prostřednictvím rozsáhlé praxe. Ale francouzské výcvikové prapory používaly zastaralé tanky Renault FT z první světové války. Tato jednoduchá vozidla se téměř v ničem nepodobala sofistikovanému B1 bis. Učit brance řídit FT, pak je posadit do B1 a očekávat kompetentní výkon bylo jako naučit někoho jezdit na kole, pak mu dát motocykl a očekávat, že bude soutěžit v Tour de France. Radiový systém přidal další vrstvu dysfunkce. Původní vybavení zahrnovalo rádio ER50, 3ML E1932, které používalo Morseovu abecedu pro komunikaci. Posádky mohly vyťukávat jednoduché předem domluvené signály na vzdálenost 15 km, ale složitá taktická koordinace byla nemožná. V roce 1940 dostalo mnoho tanků B1 vylepšená rádia ER51 ML 1938, schopná hlasové komunikace na 3 km, s Morseovou abecedou dostupnou pro delší vzdálenosti až 20 km. Vylepšení nic nevyřešilo. Hlasová komunikace byla přehlušena hlukem motoru tanku. Radisté, kteří se snažili slyšet příchozí zprávy, zjistili, že zvuk se ztrácí v mechanickém řevu. Benzínový motor tanku o výkonu 307 koní, ačkoliv poskytoval dostatečný výkon, byl uvnitř prostoru pro posádku extrémně hlučný. Bez moderní zvukové izolace nebo sofistikovaného komunikačního vybavení hlasové rádio v bojových podmínkách prostě nefungovalo. Posádky 1. DCR, Division Cuirassé de Réserve, ve skutečnosti preferovaly staré sady ER53 s Morseovou abecedou před novými rádii schopnými hlasové komunikace. Alespoň s Morseovou abecedou jste mohli rozlišit zvukové tóny od hluku motoru. Ale Morsova abeceda omezovala komunikaci na předem domluvené signály nebo bolestně pomalé zprávy písmeno po písmenu. Složité taktické instrukce byly nemožné. Nevyhnutelným výsledkem bylo, že v zápalu boje se rádiová komunikace často vůbec nepoužívala. Francouzské tanky manévrovaly nezávisle. Každá posádka činila rozhodnutí na základě toho, co viděla skrze svá omezená pozorovací zařízení, neschopna koordinace s ostatními vozidly nebo přijímání aktualizovaných rozkazů od velitelů. Bojovali jako jednotlivci, nikoli jako koordinovaná síla. Německé síly měly v této oblasti drtivou výhodu. Všechny německé panzery měly vynikající radiokomunikační vybavení. Velitelé mohli jasně mluvit se svými podřízenými a přizpůsobovat taktiku v reálném čase na základě vyvíjející se situace na bojišti. Tankové formace mohly provádět složité koordinované manévry, soustředit palebnou sílu na prioritní cíle nebo se přemisťovat, aby využili příležitostí. Němci bojovali jako propojená síla, Francouzi bojovali jako sbírka jednotlivých tanků. Situace s palivem představovala možná nejkritičtější skrytou slabinu. Char B jeden bis vezl 400 litrů paliva ve 3 vnitřních nádržích, což poskytovalo 6 až 8 hodin výdrže při rychlosti 20 km za hodinu. Operační dojezd přibližně 180 km byl ve skutečnosti srovnatelný se soudobými tanky. Problémem nebyla samotná kapacita, ale spíše požadavky na palivo a vzorec spotřeby. Výkonný motor B1 vyžadoval vysoce kvalitní benzín s přísnými specifikacemi, který nemohla používat všechna francouzská vojenská vozidla. Tento jedinečný požadavek nesmírně komplikoval logistiku. Zásobovací kolony musely vozit specifické vysokooktanové palivo pro tanky B1, což omezovalo flexibilitu a vytvářelo jednotlivé body selhání.
Pokud byly specializované cisterny zničeny nebo zajaty, B1 uvízly, i když byly k dispozici jiné zdroje paliva. Francouzští logistici se pokusili o několik řešení. Zpočátku experimentovali s 800-litrovými přídavnými palivovými přívěsy, které mohly tanky táhnout za sebou, čímž se v podstatě zdvojnásobil jejich dojezd. To se ukázalo jako nepraktické. Přívěsy byly zranitelné, zpomalovaly tanky a omezovaly taktickou mobilitu. Francouzi opustili koncept přívěsů a místo toho přidělili velké množství cisteren a specializovaných obrněných pásových doplňovacích vozidel TRC Lorraine 37L na podporu operací B1. Tento logistický ocas se stal kritickou zranitelností. V metodické válce, na kterou se Francouzi připravovali, mohly být zásobovací kolony chráněny za frontovými liniemi, které se pohybovaly pomalu a předvídatelně. V chaotické mobilní válce, která se ve skutečnosti odehrála v roce 1940, se zásobovací vozidla stala hlavními cíli. Německá letadla ostřelovala a bombardovala palivové konvoje. Rychle se pohybující německé obrněné kolony přejížděly zásobovací oblasti. Sofistikovaná logistická síť potřebná k udržení B1 v chodu se pod náporem zhroutila. Zmínku si zaslouží i pozorovací systémy. Velitelská kopule poskytovala výhled do všech stran skrze průzory a periskopy, ale tato optická zařízení byla podle pozdějších standardů primitivní. Situační povědomí trpělo, zejména v zápalu boje, kdy prach, kouř a zmatek bitvy vše zakrývali. Velitel, již přetížený svou taktickou zátěží, musel udržovat povědomí o hrozbách ze všech směrů skrze nedostatečná pozorovací zařízení. To nebyly drobné nepříjemnosti. To byly zásadní konstrukční a operační chyby, které ochromily efektivitu tanku Char B1 navzdory jeho působivému pancíři a palebné síle. Skutečná schopnost tanku vyplývá z integrace všech jeho systémů. Ochrany, palebné síly, mobility, komunikace, ergonomie, spolehlivosti a logistiky. B1 vynikal v některých prvcích a katastrofálně selhával v jiných. Ale tato technická a ergonomická selhání odrážela něco hlubšího a znepokojivějšího. Francouzskou vojenskou doktrínu, která formovala design a nasazení tanku. Abychom pochopili, proč Char B1 nemohl zachránit Francii, musíme prozkoumat hluboký nesoulad mezi francouzským a německým operačním myšlením. Francouzská vojenská doktrína v roce 1940 byla produktem hlubokého národního traumatu. První světová válka zabila přes 1,3 milionu francouzských vojáků a miliony dalších zranila. Celá generace mladých mužů zemřela v zákopech. Kolektivní psychika národa nesla jizvy, které se nehojily po desetiletí. Francouzští vojenští plánovači byli odhodláni, že pokud válka přijde znovu, bude vedena způsobem, který minimalizuje francouzské ztráty. Toto odhodlání vykrystalizovalo v doktrínu La bataille conduite, metodickou bitvu. Filozofie spočívala na 3 předpokladech vycházejících ze zkušeností z první světové války. Ničivý účinek koncentrované palebné síly, inherentní síla připravené obrany a nadřazenost pečlivě zorganizovaných operací nad uspěchanou improvizací. Francouzi věřili, že úspěch v moderní válce vyžaduje drtivou palebnou sílu, aplikovanou v rozhodujícím bodě prostřednictvím operací naplánovaných do nejmenších detailů. Doktrína odmítala improvizované, nepřipravené ofenzívy. Takové útoky, tvrdili francouzští teoretici, by plýtvaly životy bez dosažení cílů. Místo toho vyžadovali ofenzivní operace rozsáhlou přípravu. Shromažďování zpravodajských informací, logistické nahromadění, rozmístění dělostřelectva, přesné načasování koordinace spojených zbraní. Teprve po metodické přípravě mohl útok proběhnout s přijatelnými ztrátami. Tento přístup skvěle fungoval ve statické válce první světové války. Závěrečné spojenecké ofenzívy roku 1918 používaly přesně tyto metody. Pečlivé plánování, drtivou palebnou sílu, metodickou redukci německé obrany. Francouzská doktrína se v podstatě snažila zdokonalit a systematizovat to, co fungovalo v tomto konfliktu. Velení a řízení odráželo tuto filozofii. Rozhodování zůstávalo na vyšších stupních, přičemž velitelé na bojišti dostávali specifické, podrobné rozkazy. Iniciativa na nižších úrovních byla odrazována ve prospěch dodržování plánu. Flexibilita ustoupila do pozadí za koordinaci a přípravu. Celý systém upřednostňoval vyhýbání se chybám před využíváním příležitostí. Fatální slabinou metodické bitvy byla rychlost, nebo spíše její nedostatek. Těžké, formální procedury zabíraly obrovské množství času.
Protiútok nemohl být zahájen, dokud nebylo zajištěno zásobování, rozmístěno dělostřelectvo, předány rozkazy dolů řetězcem velení a všechny prvky synchronizovány. Doktrína optimalizovala pro důkladnost, nikoli pro rychlost. 14. května obdržel generál Flavigny rozkazy k protiútoku na německý průlom po konferenci v 5:00 hodin. Jeho síly, včetně jednotek Char B1, byly připraveny k pohybu v 17:30 hodin. Uplynulo 12,5 hodiny. Během těchto 12 hodin postoupily německé obrněné kolony o desítky kilometrů a zcela změnily taktickou situaci. Ale pak Flavigny útok na poslední chvíli zrušil, s odvoláním na obavy z možné katastrofy. Protiútok se nikdy neuskutečnil. Němci zcela předběhli francouzské rozhodování. To nebyla nekompetentnost. To byla doktrína fungující přesně tak, jak byla navržena. Francouzi plánovali promyšleně, protože celá jejich vojenská filozofie zdůrazňovala promyšlené plánování. Problém byl v tom, že Němci bojovali úplně jinou válku. Blitzkrieg, blesková válka, upřednostňoval přesně to, co francouzská doktrína obětovala. Rychlost, flexibilitu a využití situace. Německé operační myšlení zdůrazňovalo rychlá, rozhodující střetnutí, navržená tak, aby rozbila nepřátelské síly dříve, než se stihnou plně mobilizovat. Místo metodického redukování obrany se německá doktrína zaměřovala na obcházení silných bodů, hluboký průnik do nepřátelského týlu a vytvoření operační a strategické paralýzy. Zapojená koordinace se zásadně lišila od francouzské praxe. Německé operace spojených zbraní integrovaly tanky, motorizovanou pěchotu, dělostřelectvo a blízkou leteckou podporu do bezproblémového systému, který se pohyboval a útočil rychle. Ale místo, aby vyžadovala podrobné plánování šchora dolů, německá doktrína zdůrazňovala Auftragstaktik, úkolovou taktiku, která dávala podřízeným velitelům cíle, aniž by diktovala metody. Velitel německé tankové divize mohl obdržet rozkaz obsadit most vzdálený 20 km do setmění. Jak misi splnil, bylo jeho rozhodnutí. Mohl posoudit situaci, využít příležitostí, obejít odpor a přizpůsobit se měnícím se okolnostem. Iniciativa nebyla jen povolena, byla očekávána a odměňována. Nižší důstojníci ve Wehrmachtu byli cvičeni k samostatnému myšlení a rozhodnému jednání. Když německý poručík viděl příležitost obejít nepřátelské pozice, nečekal na rozkazy od pluku. Chopil se iniciativy s vědomím, že jeho nadřízení podpoří agresivní akci, která posune celkovou misi vpřed. To vytvářelo tempo, kterému francouzské síly nemohly konkurovat. Cílem byla strategická a operační paralýza. Německé obrněné hroty se snažily proniknout tak hluboko a tak rychle, že by se nepřátelské velení a řízení zhroutilo. Francouzští generálové by nevěděli, kde jsou německé síly nebo kam směřují. Komunikace by selhala. Metodický plánovací proces by se zhroutil, když by se situace měnila rychleji, než by se mohla činit rozhodnutí. Nepřítel by byl psychologicky otřesen, neschopen efektivně reagovat, i když by měl početní nebo materiální převahu. To je přesně to, co se stalo v roce 1940. Německé obrněné kolony prorazily francouzské linie u Sedanu a hnali se na západ k pobřeží kanálu La Manche, pohybující se rychleji, než francouzští velitelé dokázali pochopit. Němci vytvořili to, co vojenští teoretici nazývají výhodou smyčky OODA. Mohli pozorovat, orientovat se, rozhodnout a jednat rychleji než jejich protivníci. Francouzské síly se neustále ocitaly v reakci na včerejší německé kroky, zatímco Němci prováděli zítřejší plán. Char B1 bis stělesňoval rozpory francouzské doktríny. Byl to dokonalý tank pro metodickou bitvu, těžce pancéřovaný pro promyšlený útok, nesoucí zbraně k demolici opevnění, navržený k tomu, aby se s drtivou palebnou silou probíjel připravenou obranou rychlostí chůze. Omezený dojezd byl přijatelný pro omezené postupy v předem připravených bitvách. Špatná rádiová komunikace byla tolerovatelná v centrálně řízených operacích, kde nebyla vyžadována flexibilita. Složitost mohly zvládnout elitní posádky, které měly čas si vozidlo osvojit. Ale v mobilní válce se každá vlastnost stala fatální chybou. Krátký dojezd znamenal, že tankům došlo palivo během rychlých manévrů. Špatná komunikace bránila koordinovaným reakcím na rychle se pohybující hrozby. Složitost přetěžovala posádky, které se snažily činit rychlá rozhodnutí pod stresem. Těžký pancíř byl k ničemu, když byly tanky opuštěny kvůli nedostatku paliva, nikoli zničeny v boji. Německé tanky byly optimalizovány pro svou doktrínu stejně, jako byly francouzské tanky optimalizovány pro tu svou,
Německé panzery měly adekvátní pancíř spíše než maximální ochranu, přijímající zranitelnost pro snížení hmotnosti a zvýšení spolehlivosti. Měli vynikající rádia, protože komunikace umožňovala koordinaci nezbytnou pro mobilní válku. Byly jednodušší na obsluhu a údržbu, protože posádky musely fungovat efektivně s minimálním výcvikem a omezenou podporou. Měli přijatelný operační dojezd, protože německé operace vyžadovaly mobilitu na dlouhé vzdálenosti. Francouzský úspěch proti invazi v roce 1940 by vyžadoval přesně ty vlastnosti, které jim jejich doktrína systematicky upírala. Flexibilitu myšlení a jednání, rychlou koncentraci obrněných sil v rozhodujících bodech, agresivní využívání příležitostí a decentralizované velení, které posilovalo velitele na bojišti. Důraz metodické bitvy na přípravu, koordinaci a centrální řízení učinil francouzské síly neschopnými rychlých reakcí, které by mohly čelit blitzkriegu. Selhání ve strategickém nasazení ještě zhoršovala doktrinální rigiditu. DCR byly koncipovány jako strategické zálohy pro silné, koncentrované protiútoky proti nepřátelským průlomům. Koncept byl zdravý, provedení bylo katastrofální. DCR byly nasazovány po částech příliš pozdě, bez řádné koordinace s ostatními silami. Pěchotní doktrína trvala na tom, aby tanky zůstaly podřízeny pěchotě, místo aby operovaly jako samostatná zbraň, což fragmentovalo francouzské obrněné síly, když byla koncentrace nezbytná. Mezitím Německo soustředilo své tankové divize do masivních obrněných pěstí, které prorážely kdekoliv byly nasazeny. Wehrmacht se chopil iniciativy a udržel si ji po celé tažení, čímž donutil francouzské síly do reaktivního režimu. Když neustále reagujete na akce nepřítele místo provádění vlastního plánu, strategicky jste již prohráli. Metodická bitva předpokládala, že bude k dispozici čas na pečlivé plánování. Blitzkrieg zajistil, že žádný čas neexistoval. Francouzská doktrína předpokládala metodického nepřítele, který bude útočit předvídatelně. Němci útočili nepředvídatelně, maximální rychlostí, z nečekaných směrů. Základní předpoklady, na nich stálo francouzské vojenské myšlení, byly systematicky porušovány a doktrína neměla žádné odpovědi. Teorie se setkala s praxí na bojištích v květnu 1940 a teorie se roztříštila o realitu. Důsledky pro jednotky ČAR B1 byly zničující, jak s brutální jasností ukázala bitva u Flavionu. 15. května 1940 první DCR se přesouvala, aby zachytila 7. tankovou divizi Erwina Rommela, která rychle postupovala Ardenami do francouzského vnitrozemí. DCR zahrnovala 28. a 37. prapor bojových tanků, vybavené tanky ČAR B1 bis. Na papíře to představovalo impozantní bojovou sílu. Desítky nejlépe chráněných a nejlépe vyzbrojených tanků na světě se přesouvaly, aby se utkali s německou obrněnou divizí. Srážka měla Rommelův postup zastavit. Nezastavila. Problém byl viditelný ještě před prvním výstřelem. Velitelé tanků kontrolující své palivoměry viděli ručičky ukazující znepokojivě nízko. B1 byly nasazeny s nedostatkem paliva, což bylo logistické selhání, které se ukázalo být katastrofální. Zásobovací vozy, které měly tanky doplnit, byly zpožděny, zničeny nebo přesměrovány. Mnoho z nich se stalo obětí útoků Luftwaffe, které proměnily francouzské silnice v hořící hřbitovy zničených vozidel. V 8:00 hodin se B1 přesunuli do bojového nasazení navzdory své palivové situaci. Posádky věděly, že operují na vypůjčený čas, s palivem na hodiny, nikoli na dny. Než se 28. BCC vůbec dostal do kontaktu s německými silami, 4 tanky se porouchaly s mechanickými problémy a jejich posádky je opustily u cesty. Efektivní síla jednotky se ztrácela ještě před začátkem bitvy. Kolem poledne došlo ke kontaktu s prvky Rommelovy 7. tankové divize. Tam, kde došlo k přímým střetnutím, se opakoval vzor známý z jiných bitev. Pancíř B1 se ukázal být nepropustný pro německé zbraně a francouzské kanóny ničily panzery s nemilosrdnou účinností. Německé granáty neškodně jiskřily na francouzském pancíři, zatímco 75 mm a 47 mm střely trhaly německá vozidla. Ale Rommel si svou obávanou pověst nezískal hloupostí. Jeho taktický génius se projevil v tom, jak 7. tanková divize reagovala na hrozbu B1. Německé síly se vyhýbaly přímému střetnutí, kdekoliv to bylo možné, a manévrovaly kolem francouzských pozic, nikoli skrze ně. Volali o dělostřeleckou podporu a letecké údery, cílící nikoli na samotné tanky, ale na zranitelná zásobovací vozidla ve francouzském týlu,
Luftwaffe se snesla na francouzské zásobovací kolony s ničivým účinkem. Stuky se střemhlav vrhaly na cisterny a jejich sirény přidávaly k fyzické destrukci psychologickou válku. Messerschmitty ostřelovaly vše, co se pohybovalo na francouzských zásobovacích trasách. Již tak nedostatečná logistická podpora pro operace B1 se pod leteckým náporem zcela zhroutila. 37. BCC vyslal svou druhou rotu na pomoc obleženému 28. Ale nedostatek paliva a pokračující mechanické poruchy redukovaly jednotku na impotenci. Do poloviny odpoledne byl prapor zredukován na pouhých 5 funkčních tanků. 5. Z desítek, které začaly den. Zbytek došel palivo, porouchal se nebo byl opuštěn. Psychologický dopad na francouzské posádky byl zničující. Seděli uvnitř nejlepších tanků na světě, s pancířem, který je činil nezranitelnými, a s kanóny, které mohly zničit jakéhokoliv protivníka. Ale jejich vozidlům docházelo palivo. Ukazatele se plížily k prázdnu, zatímco nepřátelské síly manévrovaly kolem nich. Tanky nebyly poraženy v boji, byly vyhladověny k smrti. Posádky čelily mučivé volbě mezi opuštěním svých tanků nebo zajetím s nimi. Mnozí se rozhodli zapálit svá vozidla, než aby je nechali padnout neporušené do německých rukou. Vycvičené tankové posádky, které věnovaly měsíce zvládnutí těchto složitých strojů, je zapalovaly vlastníma rukama a unikaly pěšky. Kouř z hořících B1 značil smrt francouzských obrněných nadějí. Konečné účtování bylo brutální. Pouze 3B, jeden z 37. BCC, unikly z bojiště. Z přibližně 70 tanků Char B1 bis, které se zúčastnily bitvy u Flavionu, se do Francie vrátil pouze jeden. Jednotka byla fakticky zničena, nikoli bojovými ztrátami, ale operačním a logistickým selháním. Německé zprávy po akci s překvapením zaznamenaly, kolik francouzských tanků zajali neporušených nebo jen lehce poškozených. Panzery, které se v boji ukázaly být téměř nezničitelné, byly opuštěny, protože jim došlo palivo nebo utrpěly mechanické problémy, které jejich posádky nemohly v poli opravit. Respekt německé armády k schopnostem B1 jen rostl. Byly to zjevně impozantní stroje, přesto byly poraženy bez rozhodující tankové bitvy. Tento vzor se opakoval po celé tažení. U Gemblu francouzské síly opustily funkční tanky kvůli nedostatku paliva nebo neschopnosti provést nutné opravy. U Moncornetu tankům B1 bis došlo palivo a byly ponechány Němcům. Některé se potopily v bažinaté půdě, znehybněné a nevyprostitelné. Během 6týdenního tažení bylo více tanků Char B1 opuštěno, než zničeno v skutečném boji. Statistiky francouzských ztrát vyprávějí příběh v číslech. Celkově Francie ztratila během tažení v roce 1940 přibližně 2000 tanků. Z toho bylo 1669 ztraceno dělostřeleckou palbou, 45 minami a 35 letadly. Zbytek byl opuštěn, potopen nebo ztracen kvůli mechanickému selhání. Němci ničili francouzské obrněné síly primárně dělostřelectvem, nikoli v boji tank proti tanku, a obrovské množství vozidel bylo prostě zanecháno, když se jejich logistika zhroutila. Bitva u Flavionu shrnula vše, co bylo špatně na francouzských obrněných operacích. Vynikající technologie nemohla překonat logistickou nedostatečnost, mechanickou nespolehlivost a operační doktrínu nevhodnou pro mobilní válku. DCR měly být strategickou zálohou, obrněným kladivem, které by rozbilo německé průlomy. Místo toho byly nasazeny ukvapeně, bez adekvátní přípravy a nedostatečně zásobovány. Doktrína metodické bitvy, která formovala jejich design a výcvik, byla bezmocná proti chaosu blitzkriegu. Francouzské posádky bojovaly se zoufalou odvahou a ničily německé tanky, kdekoliv mohly nasadit své kanóny. Ale odvaha a technická převaha nemohly naplnit prázdnou nádrž nebo opravit rozbitou převodovku v poli bez řádné podpory. Obři hladověli, zatímco kolem nich zuřila hostina bitvy. Němci se mezitím učili cenné lekce ze svých setkání s Char B1. Pokud nejlepší francouzské tanky nemohly zachránit Francii, mohly alespoň sloužit Wehrmachtu. Německé síly v květnu 1940 naléhavě potřebovaly řešení problému B1. Standardní protitankové zbraně se ukázaly jako nedostatečné a Wehrmacht si nemohl dovolit vyhýbat se střetnutí s každým francouzským těžkým tankem, na který narazil. Řešení přišlo z nepravděpodobného zdroje – protiletadlových kanónů. 88 mm flak 1836-37 byl navržen k ničení výškových bombardérů. Kanón s dlouhou hlavní a vysokou úsťovou rychlostí dokázal vrhat 8-kilogramové granáty do výšek přes 10 000 metrů.
Ale tytéž balistické vlastnosti, které ho činily účinným proti letadlům, mu také dávaly zničující schopnost prorážet pancíř. 88 mm kanón dokázal prorazit přes 84 mm pancíře na vzdálenost 2 km, což bylo více než dost na poražení 60 mm čelního pancíře Char B1. Použití protiletadlových kanónů v protitankové roli byla polní improvizace zrozená ze zoufalství. Zbraně byly obrovské, vyžadovaly nákladní vozy k přepravě a byly zcela nechráněné. Postavení 88 mm kanónu do pozice pro přímou střelbu ho činilo zranitelným vůči odvetné palbě právě těch tanků, které napadal. Ale fungovalo to. 20. května přepadl pluk Flak pod velením generála Göringa francouzský, 29. dragounský a 39. tankový prapor a pomocí 88 mm kanónů zničil několik B1. 22. května zničil pluk Flak, divize Panzerlehr, 7 tanků B1 bis 88 mm palbou. Koncem května zničil 64. pluk Flak, několik B1 bis ze 4. obrněné divize. Němečtí velitelé rychle integrovali 88 mm kanón do své protitankové taktiky. Německá analýza ukořistěných a zničených B1 po akci byla důkladná. Při zkoumání vraků němečtí technici identifikovali slabá místa, která bylo možné využít. Zásahy do zadní části korby, které poškodily motor, mohly způsobit vnitřní exploze, když se vznítilo palivo a hydraulická kapalina. Zadní hnací kolo bylo zranitelné vůči zásahům, které by tank znehybnily. Průstřely věže mohly odpálit uloženou munici a katastrofálně zničit vozidlo. Tyto slabiny byly zdokumentovány a distribuovány bojovým jednotkám. Ale nejvýmluvnější německou reakcí na Char B1 bylo to, co udělali s ukořistěnými vozidly. Jak se francouzský odpor hroutil, síly Wehrmachtu zajaly 161 tanků Char B1 bis. Němečtí velitelé stáli před volbou. Sešrotovat je na suroviny nebo je zařadit do služby. Zvolili službu. Toto rozhodnutí odráželo skutečný respekt k schopnostem tanku. Německo by neplýtvalo zdroji na údržbu a provoz ukořistěného vybavení, pokud by toto vybavení nenabízelo skutečnou bojovou hodnotu. Pancíř a palebná síla B1 stály za logistické komplikace spojené s podporou cizího vozidla s jedinečnými požadavky na palivo a údržbu. Němci přeznačili ukořistěná vozidla na Panzerkampfwagen B2740F, kde F označovalo francouzský původ. Všechny ukořistěné tanky prošly významnými úpravami. Německé rádiové vybavení nahradilo nedostatečné francouzské sady, což konečně dalo těmto tankům komunikační schopnost, kterou vždy potřebovali. Vylepšené poklopy na velitelské kopuli zlepšily viditelnost a nouzový únik. Některá vozidla dostala další přístupové poklopy na střeše věže pro snazší nakládání munice. Na pravou přední část korby byl přidán betonový blok, aby se zabránilo odrazu střel do zranitelných oblastí, což byla oprava, která naznačovala, že němečtí inženýři rozuměli ochraně tanku lépe než jeho konstruktéři. Německé vybavení, úložné boxy, nářadí a standardy značení bylo namontováno na blatníky a vozidla byla přemalována kříži Wehrmachtu a identifikačními čísly. Francouzské tanky byly systematicky germanizovány, připraveny pro službu pod svastikou. 60B1 prošlo rozsáhlejší přestavbou na Flammwagen, plamenometné tanky. 47 mm kanón ve věži byl zachován, ale 75 mm kanón v korbě byl odstraněn a nahrazen plamenometným projektorem. Těchto 60 Flammwagenů plus 6 standardních tanků B1 bis bylo přiděleno ke 102. plamenometnému praporu, sformovanému 31. května 1941 v okupované Francii. Prapor se skládal ze 2 těžkých plamenometných rot a zúčastnil se invaze do Sovětského svazu, která začala v červnu 1941. Tanky B1 bis sloužily v rolích velení a palebné podpory po boku plamenometných variant. Nasazení se však ukázalo být krátkodobé. Jednotka utrpěla tolik mechanických poruch a ztrát, že byla stažena z boje v červenci 1941, méně než měsíc po zahájení operace Barbarossa, a následně rozpuštěna. Tanky byly vráceny do Francie k opravám. Navzdory tomuto počátečnímu neúspěchu sloužily jiné ukořistěné B1 úspěšněji v různých rolích po celou válku, když jim byla poskytnuta řádná logistika a údržba. 16B1 bylo přestavěno na samohybné dělostřelectvo, nesoucí 105 mm lehkou houfnici LeF H18.
Tato vozidla sloužila jako mobilní dělostřelecké platformy, využívající ochranu a mobilitu B-1 k poskytování palebné podpory. Jiným byla výzbroj zcela odstraněna a sloužily jako cvičná vozidla, učící německé posádky základům obrněné války na ukořistěném vybavení. Některé B-1 byly přiděleny k posádkové službě na okupovaných normandských ostrovech, kde sloužily jako mobilní pevnůstky bránící proti spojenecké invazi, která na tyto ostrovy nikdy nepřišla. I léta po pádu Francie německé síly stále provozovaly tanky Char B-1 v bojových a bezpečnostních rolích. Osud těchto francouzských tanků v německé službě nesl určitou ironii. Pod operační doktrínou Wehrmachtu s řádnou logistickou podporou a komunikačním vybavením si B-1 vedly úctyhodně. Nebyly integrovány do tankových divizí jako hlavní bojové tanky. Němečtí velitelé chápali jejich omezení, ale jako specializovaná vozidla, plamenometné tanky, útočná děla nebo vozidla pro podporu pěchoty našli uplatnění, kde mohly být jejich silné stránky využity a slabiny minimalizovány. To dokázalo to, co francouzští velitelé možná tušili, ale nemohli si přiznat. Selhání tanku Char B-1 nebyla primárně technická, ale operační a doktrinální. Schopný tank byl ochromen nedostatečnou logistikou, špatnou komunikací, chybnou ergonomií posádky a především doktrínou a nasazením, které negovaly jeho výhody. Němci obrátili francouzskou ocel proti Sovětskému svazu a později použili některé ukořistěné B-1 proti spojeneckým silám osvobozujícím Francii. Tanky postavené k obraně Francie se staly zbraněmi její okupace. Transformace byla úplná a symbolicky zničující. Tajné silné stránky tanku Char B-1 bis byly skutečné. 60 mm čelního pancíře ho činilo nepropustným pro standardní protitankové zbraně Wehrmachtu. Dvojí výzbroj, 75 mm houfnice a 47 mm kanón poskytovala bezprecedentní všestrannost. V přímém boji B-1 dominoval, ničil německé panzery a zároveň ignoroval odvetnou palbu. Bilotův tank, který zničil 13 panzerů a přežil 140 zásahů, ukázal, čeho mohl B-1 dosáhnout. Němci zajali přes 160 B-1 a zařadili je do služby, což byla nejvyšší poklona jejich schopnostem. Ale skryté slabiny se ukázaly být stejně rozhodující. Jednomístná věž přetěžovala velitele a snižovala praktickou rychlost střelby. Rádiová komunikace selhávala v hluku motoru a izolovala každý tank. Kanón v korbě vyžadoval, aby řidič mířil celým tankem. Specializované požadavky na palivo vytvářely logistické zranitelnosti, které německé síly využívaly. Nedostatky ve výcviku, mechanické problémy a otřesná ergonomie ochromily efektivitu. To nebyly drobné chyby, to byla zásadní selhání. Ještě zásadněji, francouzská doktrína byla katastrofálně nesouladná s válkou, která se vedla. Metodická bitva zdůrazňovala pečlivou přípravu, centralizované řízení, promyšlené operace, ideální pro statickou válku první světové války. Ale Němci bojovali rychlým manévrem, decentralizovanou iniciativou a operačním tempem, které paralyzovalo pomalejší protivníky. Francouzské síly neustále reagovaly na včerejší německé kroky, zatímco Wehrmacht prováděl zítřejší plán. B-1 stělesňoval toto selhání, dokonalý pro promyšlené průlomové operace, fatální v mobilní válce. Omezený dojezd, špatná komunikace, mechanická složitost se staly handicapem. Zásobovací konvoje byly ničeny leteckými údery, logistická síť se zhroutila. Základní poučení. Technologie sama o sobě války nevyhrává. Nejlepší tank ve špatném systému, s nevhodnou doktrínou, nedostatečnou logistikou a nedostatečným výcvikem selže. Válčení je systém systémů, kde musí být v souladu komunikace, logistika, výcvik, doktrína a vedení. Moderní armády čelí analogickým výzvám. Jak vyvíjíme systémy umělé inteligence, autonomní platformy, schopnosti kybernetické války, riskujeme, že si postavíme vlastní Char B-1, působivou technologii bez správné doktríny a infrastruktury. Lidský rozměr je stejně důležitý jako ocel. Jednomístná věž ukázala, jak ergonomická selhání ochromují schopné konstrukce. Moderní systémy čelí podobným výzvám se složitostí a informačním přetížením. Flexibilita versus rigidita zůstává relevantní. Francouzské síly byly rigidně vázány na doktrínu, zdůrazňující promyšlené operace. Když okolnosti vyžadovaly rychlou adaptaci, systém nedokázal reagovat. Je tragickou ironií navrhnout dokonalou zbraň pro předchozí válku. B-1 byl inženýrským triumfem řešícím problémy roku 1918.
Německo se posunulo do roku 1940. Billotova odvaha nám připomíná, že individuální excelence má význam i v chybných systémech. Jeho brilantnost při zničení 13 tanků představuje lidskou schopnost dovednosti. Ale hrdinství samo o sobě nemůže překonat systémová selhání. Billot vyhrál svou bitvu, Francie prohrála válku. Němci se naučili životně důležité lekce. Vyvinuli lepší protitankové zbraně jako 88 mm kanón. Navrhli tanky Tiger a Panther s tlustším pancířem, ovlivněni šokem z B1. Naučili se respektu k nepřátelské technologii a rychlé adaptaci. Tento příběh o tanku Char B1 a jeho tajných silných stránkách, které šokovaly německé útočníky, je triumfem i tragédií. Brilantní inženýrství podkopané chybnou doktrínou, odvaha negovaná logistikou, technologie poražená složitostí. Pokud vás tato analýza zaujala, ocenil bych vaši podporu prostřednictvím lajků, odběrů a sdílení. Napište do komentářů, jaké další historické zbraňové systémy vás zajímají. Pamatujte, ve válce není nejlepší zbraní ta s působivými specifikacemi. Je to zbraň, která odpovídá vašemu způsobu boje, je podporována logistikou, obsluhována vycvičenými posádkami a nasazena podle doktríny, která využívá silné stránky a zároveň zmírňuje slabiny. Někdy tank, který šokuje vašeho nepřítele, stále nemůže zachránit vaši armádu. Char B1 to dokázal na jaře roku 1940, kde se vynikající technologie setkala s operační realitou a prohrála. Děkuji vám, že jste se mnou prozkoumali tuto fascinující kapitolu vojenské historie.